opat zastreamoval a já ti jako nevím, no. Je, slyšel jsem od něho, že jako mu chybí lidi, že je to pro něho dopamínek a tak, ale nevím, jestli to byl ten úplně nejlepší možný nápad od něho. Streamovat v dle stavu. Sice jako za celý video opat prohlašuje, že nepil, že je čistý, že není vyjetej, ale mně přijde, že je vyjetej jak zimní gumy. Máš postel, Nemám postel, ta firma uh, zrušila spolupráci s náma. Všechny firmy řekly: O tohle člověka dáváme ruce pryč, pane, jste hrozný. <laughs> ne, takhle to nebylo. Dobře. Řekli: Hele, do p kámo, máme tě fakt rádi, OK, stojíme na tvojí straně, ale znáš to prostě PR. Tak já bych řekl, že pravda bude někde uprostřed. A je něco jako: e, Opat tvrdil, že mu policajti řekli: Hele, my vám věříme, ale my to musíme prošetřit, na našem místě bychom to nechali být. Jo, je to takový trošičku pohádkářský, ale pravda bude někde uprostřed. Jo, nebude to ani to, že mu úplně věřej, nebude to ani to, že e, si myslí, že Opat je hroznej. No, zajímalo by mě, kde je pravda, jen tak mezi řečí. Vedení nám to nedovolí, musíme to přerušit. Takže na Jako jo. Ale to nevadí, chlapci. To nevadí. se normální lásky, Christmas. OK. Ty ve, to nemůžeš koupit postel sám bez spolupráce. Kámo, ta postel, co jsem měl dostat od té spolupráce, to byla postel Prezident, která stála 480 tisíc. Já jsem ji, myslím, když si viděl tu postel. Je to ručně dělaná postel s pružinovou madrací, ale fakt jako herdek luxusní pružinovou madrací. A upřímně, ta postel je jako hodně velká. Hodně velká. Mě by zajímalo, kam bych tam v tom pokojíčku dal, ale to je takový jako jediný, jako no offense, to je prostě jenom takový jouček, jo, na cestu do kapsy. Jak jsem se na tu postel těšil, kámo. Jak jsem se na tu postel těšil ty, že jsem šel do post... kleše. To mě normálně zrujnovalo život. To bych neřekl, že zrovna ti zrujnoval život. Už přemýšlím, jak budu někde v Nizozemsku v baru popět a... A já tady čtu, že je vyhulený jak paprika, jako mě to taky tak přijde nějak, že je takový trošičku... trošičku zdravě chycenej něčím, ale tvrdí, že není. Jak mně to přijde, je tím pádem relevantní, protože proč by opad lhal, že jo? Alkohol a všem budu je právě. To no, a takhle jsem přišel o všechno. <laughs> <laughs> já budu prostě být, tak, ale... ne, a, tu, a tu posta jsem se těšil, že jo, protože ta stála 500 tisíc, já jsem jí mohl se zadarmo, kámo. To fuk, stejně by si tam neměl kam strčit, ona by mu zabrala jako celý. To není jako madračka, kterou tam má hozenou ve svém pokojíčku. To je prostě postel přes celý ten pokojíček, jo. Ale koupím si nějakou postel, no. Ne, ta postel, kámo, měla to, že jsi si mohl hejbat s jako v nemocnici máš lůžko, chápeš? No, kompletně polohovací, no. Ale byl skvělý, reálně. Musím vám něco říct dostávat pecky do obličeje je tak úplně krásná věc. Já bych řekl, že možná je lepší ty pecky rozdávat, ale v pohodě. Hned bych se to zopakoval, klidně znova, klidně s tím, že zase prohraju. <laughs> prostě fakt, já jsem se to nové užíval, prostě dostal granáty. Bylo to takový prostě adrenalin, víš? Jako jasně, bolelo to, ale nebolelo, nebolelo to tolik, jak jsem si myslel, že by to bolelo, kdyby mě někdo nahulil. No možná, že kdyby zněl trošku jiného soupeře, ale jako je fakt zase na druhé straně OK, že opad tam jako docela dost nainkasovala a to, což jako nic proti, nebudu říkat tak nebo tak, ale, ale ustál, ustál. Chápeš, lidi, jako, maj, lidi mají pravdu, lidi říkají, že v tom ringu, v tom zápase to neucítíš tolik a je to pravda, víš co? Já jsem dostal tolik granátů, že, ale jako byl jsem rád, ale jediný zápas jsme dali do třetího kola, že jo, popravdě já jsem byl fakt rád, jediný, co mě dalo, bylo, že jsem nevydržel až do konce, já jsem myslel, že třeba jsou ještě dvě a půl minuty a pak jsem viděl na tyto že zbývalo 50 sekund nebo jedna minuta, to mě jako by nás... Navz... To jsi skoro do konce, to je docela dobrý, jako je fakt, že těch zápasů, které tam byly až do konce, bylo hrozně málo. No. To mě, tak si mě... Já hele, jsem dělal, já jsem trénoval, že jo. Mě by zajímalo, jak se neťák popasuje s tím, že bude oddělávat tu muziku, ty No nic, no. Opat se nudí. Já se to nudit do větších výšek. Hele, uh, nebylo to skvělé, jak mě odnášeli. Já jsem tam ležel, oni se mu mluvili a říkali. Pane, rozumíte nám? A já jsem jim říkal. Ano, rozumím, jsem úplně v pohodě, můžu pokračovat. Hele, jestli si myslíš, že jim říká tohle. Oni mi řekli, že jsem jim říkal, bla, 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 že jsem kročil očima do zádu. <laughs> já, si, já si pamatuju, že jsem jim říkal, jsem v pohodě, jsem v pohodě. <laughs> ale jenom tam přitom mumlal a blábolil. Hm. E, jako nic proti, no offense, nechci se nikoho dotknout, ale jestliže e, byl až tak jako vysílený, tak ty jo, Mazec, no. <laughs> Oni mi tam chtěli jenom dát pás na to lůžko. Já říkám, ne, sajte na mě, sajte na mě. Já nechápu, proč mě jako drželi, proč mě tam vůbec odváželi, že jo. Ale zjistil jsem, že jsem neměl, neměl jsem ani zlomený nos, kámo, nic. Byl jsem jako úplně v pohodě. Hele, já jsem popravdě, hele, můj, můj, můj průběh byl takovej, Uh, si nějaký songy. Můj, můj playstyle byl takový, že já jsem byl, že jakoby jsme boxovali a tam jsem říkal, OK, tam nemám šanci, šanci ho porazit, víš co. Tak jsem to snažil se uh, <laughs> čau terko, čau jsem se to hnát na zem, ale Caesar měl prostě třeba o 7 kilo víc, Což jako na to se nemůžu vymlouvat, že jo. Ale jednou jsem udělal fakt dobrý takedown, single leg takedown. Hele tak, lanc, no, Ono ta váha soupeře samozřejmě dělá svoje. A další věc, zkušenosti dělají svoje. Takedown, to jsem se zrovna naučil tři dny předtím, než jsem šel na ten zápas, tak jsem ho využil. A nešlo to, bylo to těžký, bylo prostě lepší a porazil mě. Ale vůbec se nestydím za ten zápas, byl to dobrý zápas a klidně bych si to dal znova. Hm? Jo, hele, moje se za tu se chci omluvit, moje segra reálně to p***al víš co, ale jako já jí chápu, ale uh, neměla to dělat víš co, neměla tam prostě chodit a útočit na Sýzra. Já, já, já bych to asi neazýval, jako že ho napadla, prostě brečela, byla smutná, že jo? ale samozřejmě se to nemá dělat. Já jsem pak psal Seezerovi, i segra mu psala, omluvali jsme se mu, říkal, že v pohodě, protože ona je se Sýzrem v pohodě, ona se tam s ním má předtím. Já jsem si ani nevšiml, že tam jeho ségra měla na tom kleši nějaký výlev, že se tam něco stalo, že tam něco proběhlo, ty. Takže jakoby, ale samozřejmě se to nedělá, že to se prostě nemůže udělat. Co na tvůj trenér? Můj trenér jel za mnou do nemocnice a říkal, že dobrý výkon. Já si stejně myslím, že... Sorry, jako, furt se mě hrne hlavou, že na tom zápase na kleši byl opat něčím ovlivněný. Jo. Byl jako můj trenér, můj trenér, že byli fakt jako dobrý. Jakože i mentálně. Nakonec jsem byl rád, že jsem nešel proti Jirkosovi, protože já jsem to byl jako by těžší soupeř, že jo. To, čekaj, ty jsi rád, že jsi nešel proti Jirkosovi, protože takhle to byl těžší soupeř. Já ti nevím, no. Já ti nevím. Možná, že s tím jsem by to byl zajímavější fight právě. Budeš aj na předposledním kleši? Ale poslední kleš, nevím, kdy budeš, jo. Jsi střízlivej? Ano. <tříklad> tak střízlivej znamená podnapilej, že jo? Nebo to znamená jako prostě uh, čistý, jako... <tříklad> Protože sorry, já prostě opatavě tady nevěřím, že nemá, nemá nikde nic nabranýho do kapsíček, jo? Hry mě jak včera prohrál. Palo prohrál včera, fakt? To si děláš kozy. Žiju a mám se krásně. če? tenhle stream jsem zapnul jenom proto, protože jsem vám chtěl dát najevo, že žiju. Aby se si nemysleli, že jsem mrtvý. Aby se, se třeba nebáli, že jsem se nějak sebe poškodil. Co jsem měl v plánu, ale neudělal jsem, víte? Uh, proč? Pravidelně budu dávat hlášení aspoň na 10 minut. Jsem naživu. <laughs> pravidelně budu dávat hlášení. Jsem naživu a zároveň proti sobě budu zhromažďovat různé důkazy na svých streamech, jo, OK. Ty jsi zase na něčem, bro, proč to děláš? Vidíš, a to je přesně ten důvod, proč já prostě musím brát dru... jinak si každý myslí, že, že beru... Já jak jsem stří... To byla zajímavá matematická hádanka. Střízlivý, tak si lidi myslí, že se beru Teď jsem střízlivý, a lidi si myslí, že beru Hle, a víš co? Já to věřím. Já jsem čínský marmeládník, kámo, já ti to věřím. Ale kdybych tady přišel prostě na tak lidi říkají, a jo, paté, jo, jsi střízivej. Fakt, tak to prostě je čet. Něco tak přijde, já to teda takhle v hlavě mám minimálně. Já prostě... A... Uh, už jsem měl domovku, jakože jsem měl domovní prohlídku. Neměl, neměl. A nemyslím si, že je důvod tomu mít. Já si myslím, že jsem nevinný. Myslím si, že jsem udělal spoustu špatných Nemorálních věcích. Myslím si, že jsem uh, spoustu z mých holek hodně ublížil. To mě velmi mrzí. Nikdy to nebyl můj úmysl. Nikdy jsem žádnou věc neudělal s úmyslem, s tím, že jsem chtěl někomu ublížit. Ale jsem si jistý, že jsem nikdy nikoho nenapadl. Tak vím, že jsem holkám ublížoval, ale nenapadl jsem je. Jo, jako jasně, no, jako chápu, chápu, co tím chce říct, ale ono před, před nějakým obviněním, před soudem, před vyšetřováním bývá takový dobrý zlatý pravidlo v rámci právě tohohle radši mlčet. Protože on ten soud nezajímá moc, co si myslíš, jako to, co kompletně řekneš. Je to Mně... vůbec větej, cože? Což samozřejmě je to hodně jako nemorální, že jo? Třeba prostě podvést někoho. E, no jasně, no, jako jasně, že je to nemorální, oni jsou nemorální i jiné věci, jo, jako já teď, já teď jako nechci, abyste si mysleli, že opata už nějak jako dopředu soudím a odsuzuju, jsem asi jeden z mála, který v těch eh, svých reakcích říkal, hele, soudy si nechte a svý, svý, vyjádření si nechte až po tom, co eh, nám oznámí soudce, co, o co vlastně šlo a jak to dopadlo, Jo, protože opat může být stejně vinný jako nevinný. Problém je, problém českého zákona je, že český zákon, a to je obecně jako problém všech zákonů, všech soudů, všech pravidel, že nikoho moc nezajímá pravda. Jo, jakmile nazhromáždíš nějaký důkazy, tak ty jsou pravda. A dávat ještě důkazy sám proti sobě mě přijde absolutně zběsilý, tyjo a za to se já omlouvám. Zase bude říkat věci, které nemá. Hele, já, hele, popravdě, já, jelikož se fakt cítím nevinej. Tak můžu říkat, co chci, že ne, že si to nemyslíš. OK. Já se prostě cítím nevinej. Já prostě věřím tomu, že jsem neudělal nic špatného. Tak proto jakoby se nebojím mluvit o tom. Protože já se nebojím, že řeknu něco, co by mě... Ne, že ne, prostě. A to, to nemůžeš myslet vážně. Já se cítím nevinej, takže si vlastně můžu říkat, co chci a nemusím se bát. Cájk dobrý, no. když, když mám jako čistý svědomí, ta hudba, vrážko taky poslouchám, když jsem spálený. Já tohle poslouchám ale furt. Každě... Já tohle poslouchám furt, já nejsem spečený, jak nutrie teďka konkrétně. Žij den. Jej, jako, mm, sorry, sorry, my... Já nevím, jak to říct. Já měl v polika. <laughs> Na stonu poznám, když je někdo zhadrovaný úplně do mrtě. Jo? Kdyby aspoň to zkoušel, já to nemůžu. Ale čím více snažíš to zamaskovat, čím více snažíš působit, že jsi v cajku, že jsi normální, tím hůř to vypadá. To dost asi bude, hele, čekám, až mi policie pošle něco. Policie mi ještě nic neposlala. Podívej se na svoje oči a řekni, že nejsi větej. Nedělej, nedělej to, nedělej to, nedělej to, nedělej to! Ne, já jsem úplně cajk, ty červený oči mám jenom náhodou, protože vole, teď to piluje venku a já jsem alergik. Co řekneš teďka? Pojď. Jsem větej. Kámo, musíš to brát tak, že já mám teďka nastavenou webku a světlo. Máš to nastavený na automat, bráško. Nemáš nastavený o nic, máš Logitech webkamerku, máš to nastavený na automat. Co kecáš. To... <laughs> Ale jo, jasně, jako, asi by bylo hodně divný, kdyby přišel na stream a rovnou hlásil, že je vyjeta jak paprika, jo? Právě se so mnou rozišla frajerka, lebo ho podvědla. A to jsme spolu chceli kupovat barák. Hah. <laughs> <laughs> Co to ne? <laughs> Čau, Danecku. Pob, Čau, jakoby, dne, tě u Máme tě rádi menší než tři opatl. Já jsem rád, že mě někdy zjistil. Zlas... Tady už jen nesnáším. Jdej jim. to, rád to odchází. Jde. Tohle je jakoby by downfall chat. Vy jste u toho, tohle Jde. down... Co mě vůbec Ahoj, Danko, opatl. To si nemyslím. Ale každopádně, jako já, divíš se lidem, divíš se lidem, že... Uh, víš, Dané, kdyby celou dobu mlčel, prostě udělal jenom prohlášení, já se cítím nevinný, nic jsem špatného neudělal, dal se v tom, není mral a nedělal takovéhle věci, tak možná, že ti lidi by nad tím uvažovali trošičku jinak. Je moc za saby. Nechci čet teďka jakoby toho využívat, když tady je taková situace, ale myslím, že ještě platí akce, že když Nechci toho využívat, ale platí akce. Hej, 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 sorry, nechci toho využívat, čárka, ale máš všechno, co bylo předtím. Je tady akce na Twitchi. Když pět sub, tak sub, tak Twitch, když jedno jednoho Což samozřejmě nechci, abyste ani dávali, ale mů... jenom vám že tady dávali. Nechci, abyste to dávali, ale můžete, no, můžete, dávejte, dávejte, pojď, sol to do mě. Se probíhá. ne, čet, reálně, já, já jsem prostě, zap, zap, já, zap, já, se zapnu stream, protože mě no. to jako by baví dělat vtipálka pro vás. Divnej jednou až 50 sabů. To by jsme mohli zkusit, to stojí za ten risk. Víte, co s tobou je? Počkej, čet, reálně vy si myslíte, že se mu něco je, jo? Nehe, nehe. Ne. V životě si nebyl v lepší kondici, co se týká čistoty krve a střizlivosti. Takže vlastně já zapnu stream po měsíci a vy jediný, co si myslíte, je, že se mnou něco je. Čet, jasně, že se mnou něco je, když čtyři moje ex udělali podcast o tom, že jsem nejhorší člověk na světě. No já jsem slyšel, že je jich tak deset, těch holek, ne čtyři. Ale třeba se pletu. No, je fakt, že od určité doby, od určité doby se ta Majkova produkce s těma videáma krapec snížila. Jo. Přišel mi docela nešťastný teda, že řekl, že kdyby nešel do kleše, tak si nic z toho vlastně neprovalí. Ale Mike je pán teďka mlčí a je ticho. Mike je pán se dopustil hodně chyb v těch videích se svou manželkou, jo, a mm, nějak jako, buď to na tom pracujou, nebo jim došlo, že taky to ticho po pěšině v tomto případě je trošičku lepší. Protože celkově, celkově jako medializování tohodle, já nevím, jestli si to uvědomují nebo ne, ale medializování tohodle, bez pro ty holky není to nejlepší. Proč? Protože opat má spoustu zavilých fans, hardcore fans, kteří prostě přijdou za tou holkou, která je, se zase topí v nějakém traumatu a začnou je ještě zandávat. Jo? A nebudou to jenom oni, že jo? Bude to spousta dalších lidí. Nebudou to jenom ty hardcore opat fans. Nevím, jestli byste se seděli úplně normálně a jakože byste byli doma a říkali byste jo, to je chill. Chápeš jako jasně, že ty asi nejsem ve svý kouži. To jsme si všimli. Pochopitelně. To znamená, kdybych byl ve svý kůži, tak by to možná bylo divný, ne? A či kůži jsi teda počil? Můžu to vědět? Na Čeklauda to nevypadá. No a co ta 14 je ta holka teda? Ta souhlasila s ním, nebo jak vyjádří se, nebo co? Ta i kdyby souhlasila, tak to není legál. Kámo, proto je to holka pod zákonem, pod ochranou zákona i kdyby souhlasila na 100 tisíckrát. Ach jo, a z četu opat je dobře sebestředný, sebereflexe na bodu mrazu. K tomu se budu vyjadřovat, samozřejmě. Nemyslete si, že něco vynechám. Budu dělat vlastně celý, bude to asi tak dvouhodinový video. Budu mít obsah na stream, no. A bude to vlastně dokumentace. Bude to dokument, bude tam propojený všechno a všichni budou tam záběry ze streamů, že jo, klipy, bude tam i prostě třeba ze zákulisí a yep. nebo je to jako Netflix, nebo je to jako dokument, pane bože. No, já mám takovou blbou obavu, že my jsme tohle toto slyšeli už poprvé, kdy uh, už při tom prvním videu, který jsme, na který jsme koukali z opatového streamu, kdy opat tvrdil, že uh, udělá velký video, měsíc a něco a to video furt nikde není, dva měsíce možná ne. A f, jako já, bych, já bych byl rád, já se přiznám, já bych byl hrozně rád, kdyby opat přišel. A fakt to nahodil celý ze svého úhlu pohledu. Jak to vidí on s těma zprávama, se vším, jo? Já bych byl hrozně rád, kdyby se to stalo. A ne kvůli, ne kvůli tomu, že by si na sebe ušil nějaký další problém, ale kvůli tomu, že by to na něho mohlo hodit fakt lepší světlo. Ale. Za A, jestli to udělá, protože to je spíš práce jako pro velký tým udělat takovýhle video, ším se proštracha, všim se prokousat prohledat všechny klipy, prohlédat všechno, jo, to je, to je extrémní práce. To je extrémní práce, která není pro jednoho člověka. A docela rád bych něco takového viděl, ale mám-li být upřímný, a to čistě jako říkám můj názor, myslím si, že takový video nikdy nevznikne z jednoho prostého důvodu. A ten důvod je, že prostě to bude nad jeho síly. To je jedna věc. A druhá věc, uh, víceméně by klesnul na podobný level, jako je právě Míša Ogísků, jo, detektiv, který uh, vytrhává věci z kontextu a serviruje to lidem takhle za stříbrným podnose. Jo? ale je fakt, že bych to prostě rád viděl. Ale čet, víte, co se stalo? Já jsem dostal ban na 60 dnů. Na svůj majdekant. To co je? To co je? Protože mi nějaký support, profesionální hráč, mi nefrýznul vejvku na midu. A já jsem mu prostě, že to je moron a on mě vyflamil a já jsem se podíval, jak vypadá a dělal jsem si srandu z jeho uší prostě celou hru. A on pak napsal, že já jsem protože samozřejmě už o tom jakoby... Ano, ví o tom celá mezinárodní scéna, přesně tak. Už o tom slyšela i zahraniční scéna, takže jsme tam do mě prostě jeli, já jsem měl do něj a... Já jsem dostal ban, chápeš, protože on byl profesionální hráč, takže je propojený s Riot partnerem. E, točky taky nebudou učet, Merkur taktéž přerušil spolupráci. Nezrušil, pouze přerušil do doby, než to bude oficiálně e, vyřešené. Jelikož samozřejmě Merkur není soud, aby hledal pravdu. Já pravdu znám a plně věřím v českou justici. A... Tak to jsi ještě velký optimista. Já nevím, kde je pravda, ale speciálně já už dlouho ve fungování české justice a policie České republiky a podobně moc nevěřím. A. Jediný, o čeho se bojím, jediný, o čeho se fakt bojím, je čert na Mikuláše. Je to, že vlastně tohle se může stát. A že ty holky vlastně... Já se, nemaj, já nemaj, já se nejví, nejvíc, já jsem nejvíc, jakoby... Nejvíc se bojím toho, že i přesto, že jsem nevinný, tak mě odsoudí. Dává to smysl? A před chvilkou si řekl, že věříš soudům. A teď se bojíš toho, že tě odsoudí. Jo. Z toho jsem jakoby nejvíc... ale Protože to se může stát, víš co? to se prostě může stát. Může se stát, protože soud řekne, jo, tak to bylo a já půjdu prostě na 15 do vězení. Může se to stát, ano. A v případě toho, kolikrát se to opakovalo, by to bylo, no, byl by to horší trest. V jednom případě je to až 12 let. V mnohonásobných případech se to posouvá o kus dál a až 18 let, myslím. To je právě nejhorší. A proto, jako by ve všech těch videách, a tady to samozřejmě za tohle taky použil proti mně. Tady je, tady je, hele, Dolfík píše. Jo, podívejte se na Ferio, ten osobě taky tvrdil, jak je nevinný. Hele, jako bylo by hrozně divný a vlastně by stál sám proti sobě, kdyby řekl na rovinu, hle, já si myslím, já vím, že jsem vinej. Já jsem to udělal. To by prostě byla blbost, jo? Ty automaticky vlastně máš povinnost o sobě tvrdit, že jsi nevinej, jak jsi nebo nejsiš, jo? Je, a se si jakoby Že jo, já, já, že jo, oni ve všech, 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 všech těch videích říkají holky, dávejte si pozor na ty kluky, nevěřte lidem, hlavně ne na internetu, OK. A... Co mě hodně na jenom mimochodem, z cesty, co mě na je to, že ta ženská, Majkova manželka, mimochodem hezká holka, Dobře. Tak ta ženská, uh, pane bože, ta, ta ženská tam říkala, že já si hraju na a empatického člověka. To, to je A a a, já pokud si dobře vzpomínám a slyšel jsem to někde, tak e, jako. Chorátek nemůžu říct, kde, takže nemůžu uvíct zdroj, ale dobře. E, když každý, kdo balí nějakou holku, nebo každý, kdo někoho balí, je v tu holku hrozně hodnej. Když ptáčka lapají, krásně mu zpívají, známe to, jo. Teď to asi nebude o tom, že bys byl jako hodnej v celku, že si prostě akorát chluku hraješ na toho hodného. Já nevím, já nevím, já nejsem od toho fakt, abych tě jako soudil. Já osobně, když jsem viděl opaté tvý videa ze srazu, kde jsi byl nakašený a hrozně si zhonil ego, jako naducanej burstíček, tam vyřvával na Bejros style, No tak si myslím, že bys dopadl úplně jako ten Bejros. Startovat po někom, jo, dobrý, ale pak dostaneš dvě malý pohlazení. Takovou tu kontrolu, jestli jsi voholený. Složíš se, rozbrečíš se a utečeš. To je ten problém. Jo, ty se na těch akcích, kde jsem, co jsem já viděl videa a viděl jsem jich docela hodně, mě to tady lidi posílali na streamu, tak se tam choval jak chlív. I k těm holkám do boha. Já si rozhodně nehraju na hodnýho empatického člověka. Jsem... Každý si hraje na hodného empatického člověka, když balí buchtu. Nebo když buchta balí chlapa. League of Legends hráč ústí nad labem, promující gambu a netající se svou minulostí. Já... No hlavně, že když jsem něco takového naznačil já ve svém videu, tak si z toho byl úplně vyřízený a opat boys se tady mohli strhat, aby čmárali nějaký svý blbosti, jo? Tak nevím, no. Si nemyslím, že kdokoliv na mě kouká, tak na mě kouká a říká si, jo, dneska si jdu pustit do dobrýho člověka, a <laughs> Jo, slyšel jsem komentáře od lidí, jsem jsem komentáře od lidí, co mě psali, že opat je takový makovej, ale že na něho koukají vlastně kvůli lolku, aby se, aby se naučili co a jak. Jo, takže jo, jako jo, jasně. Jo. Třeba bude hrát co ty, nebo bude vyprávět o tom, jak se dá. Nap... Jako, <laughs> co tam, co to je za zase že nevěřte tomu Danovi, on si hraje na člověka. Myslím, já si nehraju na člověka, co to, ale to neznamená, že jsem udělal ty věci, na co mě obvinují. To se Není to tak, alečet, <coughs> že oni ze mě dělají, že já si, prostě, Jsi můj vzor, chci být jako ty. Krásný. Kámo, na to se... Nejlepší životní síl, ty. To je, to je, to je právě hrozný přesně o vás, chat, o vás mluví jako opat monkeys. vás nazvala jedna z mých ex. Vy prostě nebudete budete bránit za každou cenu. No, tak jsou to tvý opičky. Jako sorry. A to není moc co říct. Víš, jakože <coughs> asi, asi bych asi bych to tady taky dál nerozpitvával na tvém místě. Protože opat boys jsou tak toxičtí někteří, někteří, že i ty si kvůli ním dostal bán? A v tomhle případě si nezasloužil, aby se mi bránil. Je to hezký, nebo už je to hezký, že jakoby někteří opat drží, hodně opat jakoby... Tak počkej, uh, ty se cítíš nevinej, já, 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 se, já se teď trošku ztrácím v tom, dane, co to děláš? Ty víš, že jsi nevinej, že jsi neudělal nic špatně, nikde není žádný problém. Ale opat boj se tě nemají zastávat, protože ty si to v tomhle případě nezasloužíš. Já jsem tady asi někde něco minul, jo? V případě, že jsi nevinej a nic si špatného neudělal, tak si zasloužíš tu obhajobu snad, ne? Nebo možná, jenom čistě možná, já to vnímám trošičku jinak. Prostě ty šla do A jsou teďka tzv. opad haters. No, co jsem... To je tak černobílej svět u tebe? Jenom černá a bílá? Všichni, co ti přestanou fandit, jsou tví haters? Jo, vlastně to už jsem si všiml, když jsem točil já reakci na tebe. Můj hater. Jo, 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 jo. Kdo mě nemá rád, je můj hater. Čet, jasný? Máte v tom pořádek? Když nejste se mnou, jste proti mně je tak krátko zraký a... Ach jo. Chtěl říčet, kde jsem, kde jsem byl čet, mě to vypadlo. A to teda nevím. Mají přítelkyně, no. A dálos, ze Chce si jít volko? Ne, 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 nebudu Ale jinak je úplně cajk. Soubre s noha, vole. Ne, co jsem chtěl říct, bylo to hrozně důležité, ale už to životě najdu. Já jsem žádnou čtrnáctku neop... pane bože! to se myslím ani neřešilo, to nebylo na pořadu dne, myslím, že na pořadu dne bylo, že dostala prsty tam, kam prsty dostat neměla. Ale v pohodě. S Babesem se stále bavím, ale Babes, Babes mi řekl, že promiň dane, s takým člověkem se nechci bavit, zklamal si mě. To se stává v Dane, už nejsiš pro mě dost člověk. Ne, já si se rádnu, no Kubo, klídek. To Kuba neřekl, ale nemá tady suba, to už značí o něčem. Já byl takový prank, ty tě znáš. Ty jsi pil, že jo, vypni to. Kámo, já jsem nepil, já dělám řidičský průkaz. A teď poslouchejte, teď se držte. Za dva týdny a motovo deset jíst deset jíst. Ty jsi udělal čtyři jízdy a jdu na závěrečnou zkoušku. 16.10. dělám závěrečnou zkoušku. 16.10. kamaráde. Držím palce, jak to dáš? A to jsem začal před dvouma týdnama. 14. Týdne, něco tak Tak to je normální průběh, že jo? Jak dlouho bys ten řidičák chtěl dělat? Jako Gimple, čtyři roky? Takže já za měsíc budu, mě, už za měsíc budu do mě autoškolu učet a takže teďka se musím držet absolutně od všech, káma, a co to, abych se tam prostě nerisknul, víš co. Já jsem z toho furt ze stresu, ale čet, normálně mě to baví a jde mi to. Fakt, já se na každou jízdu těším a fakt mě to jako jde. Ještě o pár mi to chcípne, víš co, a jako pár mi se třeba jednou za jízdu, víš co, za hodinu a půl. A občas jako rozjet se třeba z kopce, že jo, občas, že, že zastavím moc brzo před křižovatkou a nevidím jakoby, ale hmm. to je, protože já jsem opatrný a radši zastavím a pak se tam dojedu, než abych zastavil až moc, chápeš? že jako by nedokážu. Hele, průměr na řidičák je 6 měsíců teď a kámoš dělal třeba 2 roky, to tak ryb, no, dobrý, s tvým kámošem ryb a já mám takový pocit, že pořád se dělá řidičák nějaký 2 měsíce, ne, nejdýl, snad. Jako samozřejmě můžeš to dělat deal a já nevím co, ale co bys tam dělal, tam je 20 jíst, a nějaký vzdělávací hodiny a, a jdeš na zkoušky, jo. Moc ještě odandou tu velikost toho auta. Už jsme ji parkovali i po zádu, i po délně. Je to byla to povědě... Veroniku Foxovou nebo jak, uh, raději se držím teďka. to je dobrá otázka k tomu všemu, ty jo. Jako jasně, dva, tři měsíce, jako co bys tam dělal půl roku v té autoškole? Hleda, že bys byl lopata, která několikrát drupne ujíst, ty jo. Myslím si, že... A nebo když to děláš při škole, OK, když to děláš při škole, je to něco jiného. Jo, protože nemůžeš žít na XY jíst za týden, protože škola, vzdělávání a tak dále, že jo jsem dostal už dost dobrou lekci, že tohle se prostě nevyplatí. A tam je ta, už jsem si vzpomněl, kde jsem skončil. Jak jsem říká, uh. říkal, že oni tam říkají, dávejte si pozor, holky, na kluky, že prostě, anebo na lidi známí, že jim nesmíte věřit, tak já na druhou stranu, kluci, dávejte si pozor i na holky, víš co. Protože ty se reálně s holkou můžeš vyspat a ona tě pak nás často, že aktuálně obtěží, obtěžíval, a obtěžoval. Ty jak pak máš dokázat, že to neudělal, víš co? Jo, tak tohle toto, tohle toto je hodně dobrý point. Hodně dobrý point. Tady dávám palec nahoru. No to je skvělý point. Přemýšlej, s kým budeš spát. Tahle ta doba, ve které teďka žijeme, je jako všecko s podpisem, všecko se souhlasem, všecko tak, všecko mák. To není jako, a teď sorry, budu znít jako boomer, jo? Budu znít jako totální duchna. Za mých mladých let, když si přišel na diskotéku, zbalil buchtu, někde jste si užili a zase si frčel vodům dál. Jo? Dneska fakt jako na to bacha. A čím více jsi vidět a čím více jsi známější a populárnější postava, tím většího majzla, tím většího majzla si na to dávej. Jaký ty ráně můžeš mít důkaz, že se to nestalo, když je pravda, že ona s toho šla domů abyste byli spolu postel a vyspali jste spolu. Ty, ta, holka, ta holka nemá problém to říct, protože ví, že ty nemůžeš jak dokázat, že se to nestalo. Prostě nemůžeš. Ale jo, je spousta, způsobů, jak to dokázat. Jo, spousta způsobů. Takže tím já vůbec neříkám, vůbec jako by to ne, nezvědču, ani tím neomluvám sebe nic, jenom říkám taky, to je spíš jako lekce pro mě, že ty jednorázovky, že mi to to nestálo fakt jedno mi za to nestálo, protože když to pak prostě je víc holek, tak je to hrot. ale dávejte si tak kluci pl jakoby pozor, s kým spíte. Já jsem vlastně přemýšlel... No i holky si dávejte pozor, s kým spíte, jo? <laughs> Obecně. Dávejte si bachal na to, s kým spíte. Kámo, že já si s holkou budu mít smlouvu a zároveň budu mít i video, kde ona řekne, že souhlasí s tím, že jsem mnou bude pohlavní styk. A pak mi došlo, no jo, a ona řekne, já jsem byla pod nátlakem, proto jsem to podepsala. No. Uh, jako, to nevím, to už je takový jako docela extrémní fantazírování, ne? A co ty řekneš? Jak ty máš teďka dokázat, že nebyla pod nátlakem, když ona řekne, já jsem byla pod nátlakem. To je prostě, Ah, já prostě fakt nevím, nevím, nemám páru prostě, jakým to můžu prostě dokázat, chápeš. Tak to bys tam napsal, že podepisuju bez nátlaků? Jo, jasně, a ona řekne, já jsem to musela podepsat, protože byla jsem pod nátlakem, chápeš, jako. Hm, mm, ne, toto už je jako čiročíry fantazy, jo? To <laughs> nevím, jestli to... Že pomůže... Hle, opat takhle, prostě stačí se naučit jednu věc, ne, je, ne a neskoušej na posty udělat ano. Můžeš, když tady bude, nevyhrožuje mi, nemá zbraň u mojí hlavy, podepisuju to je, jako... <laughs> je to jako, já si nevím, že u že he, tady podepisovala, že nebyla pod Víš co, je to no, na... je to na. Ale jsem si vědom, že jsem udělal spoustu chyb, fakt, jako ne, necítím se jako dobře z toho, že jo, není to teďka pro mě jednoduchý. Ztratil jsem všechno sponzorstvo, chlapci, ztratil jsem Merkur, ztratil jsem Espire, ztratil jsem Postel a ztratil jsem... Vlastně zůstala se mnou jenom jedna jediná spolupráce. <laughs> tu Dubosmur na prodávání účtu. Všelka pivě L9 organizace řekla, OK, my věříme, že jste nevinný. Což je nice, což je nice. A to je tak jediný, co zůstalo. no. Samozřejmě si z toho nechci dělat srandu. OK. Oni, to je právě nejhorší če, že oni prostě budou používat videa ze streamu, že jo. A teďka třeba, jak jsem se já, teď třeba, že jsem tady tohle řekl a smál. Tak jako dobrý, to ti to to došlo, to víš a dochází ti to, že budou používat videa ze streamu. A co takhle se zařídit v rámci toho tak, aby proti to by neměli nějaký další, jakýkoliv důkazní podstaty? Ten se, tak oni řeknou, vy jste se tady k tomu zasmál, vy si myslíte, že to je vtipný. Což tak já prostě neberu, jo, chápe, já si prostě beru, jakoby nesměju se tý situace, ale směju se tý situace. Jakoby to s tím bylo Dává to smysl? Na to ty. Dává. Já to chápu. Na druhé straně já nejsem soudce, takže u mě je to jedno, jestli to chápu nebo ne. Rozumíme si. Ten je jste, té, jste to střihnou. Jo no, a, i tak streamuješ. Chyběli jste mi, chtěl jsem si s váma pokecat aspoň na chviličku. Je to hrozná nuda doma. Jak nestreamu, tak mě to hrozně víc láká k braním Protože streamování pro mě je taková jo, protože já furt dostávám jakoby odezvu z chatu, furt dostávám, furt vidím zprávy. Pro to je úplně dopamin prostě, pro mě to, to je, je dopamin. Pravda. To souhlasím. To je streamování a komunikace s chatem jako hodně návyková věc. Fakt. Já prostě jakmile mám stream, tak to pro mě je prostě opět dopamin. To dává tolik dopaminu. Že nepotřebuju To je extrém, a co jsi měl? Nic. Evidentně. <laughs> Dneska jsem měl pre-workout, byl jsem vo fitku, pak jsme jeli ze Segrou do Tamdy, museli jsme jednou být. Jako, uh, takhle, jako můžu si myslet, že je něčím nafrčený opat, ale zase na druhé straně je pravda. A to nezapřu, že když jsi jako hodně utahaný po tréninku, tak vypadáš taky zhulený jak paprika. Jo, prostě si rád, že se držíš. A bagruješ každý poslední zbyteček sil, takže jako možný to je, že je čistý. Že je prostě soubr. Koš. A ještě jsem koupil něco. To a 48 roliček za 200 korun. To bude kvalitní čtyřvrstvej minimálně sametový papír. Hej, smirek na zadek, prostě nechceš, brácho, ale to je dobrý, to je tvoje věc. Proč se se streamem Co? a budu na tebe podávat trestní oznámení za e, defirmaci. Defirmaci? Není to spíš dezinformace? A otázka nemůže být dezinformace, ale tak to je v pohodě. No, jasně, že nebude, že jo. Mám velice šikovného a dobrého právníka a říkal jsem, uh, heleď, můžeš vysoudit úplně všechny, co si myslíš, že nějak by se daly vysoudit, já ti dám 100% peněz, co z nich vysoudíš. Aha, tak to začíná být Sibirian gang, ne, jo, Mám velice dobrýho právníka, na mě si dávej pozor. No, můžeš mít dobrýho právníka, k, k, jasně, ale velice dobrý právník pro tebe asi nebude pracovat zadarmo, takže to bude někde s Markusem, ne? Nějaká kooperace. TikTok, advokáti, združení, influenceři, artist sobě. Joke, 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 joke. To byl, to byl vtip, o to. Po úmu. že co, co já. Co, co já, klidně. <laughs> <laughs> Říkal jsem, fakt se snažte. No nic, no chlapi. Uh... Uh... budu končit, rád jsem vás viděl. Mě že taky... jsem žádný, Ale řekl jsem to tak, jak to je, prostě. Fakt. Řekl jsem, řekl, řeknu to prostě tak, že mi chybíte, jako mi chybí mi streamování, ok? Nemůžu říct, jako chybí, chybí, jako že chybíš my ty, třeba ty teďka, co, který, který mě posloucháš, protože já... Až... já... jsem si jistý, že já ti nechybím, Dane. Já jsem si jistý, že já ne. Třeba ani tě neznám, nevím ani jaký tvé jméno, ale chybíte mi vy jako v chatu, jakože tady v chatu, chápeš? Takhle, takhle vás, to, já vás beru jako celek. A uh, takže no. no, uvidíme jak to dopadne chlapi, nejlepší bude čekat na nějaký policejní vyjádření, já čekám jestli ještě mají udělat nějaký video, chci udělat vyjádření na YouTube, kde se ke všemu vyjádřím, ke každé holce, je ok, tak já tomu schronu dávám svůj úhel svůj uh, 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 po, nebo... nemůžu vidět, jak se chceš vyjádřit ke každé holce, když si u těch videí říká, že nevíš, která to je? byl jenom takový blbej dotaz, sorry. UL pohledu, to je taky důležitý, že ho samozřejmě znát. A dost věcí tam samozřejmě i řeknu, které jsou absolutně lež, které mám i důkazy. A Yep. pravda je taková čet, že jsem udělal hodně špatných věcí a byl jsem hodně špatný partner. Ale, nes... to si zapamatujte. Hm, okej. Okay. Dané, ti zlato. Mlče ti zlato. Jo. Ty sebe nemusíš vidět jako nás, ale ve finále záleží na tom, co se děje a jak vnímají lidi tebe. Jo. Jako o něčem jiným to asi není. No. Nebo jak vnímají lidi tebe. Ehm, tak. Nejde o to, jak vnímáš ty sebe, ale jak se chováš k ostatním. Jo. Já si myslím, že i jiní se vnímali jako poměrně pozitivně a neměli ze sebou žádný problém, ale faktická situace byla taková, že prostě tam nějaký problém byl. Jo. A jestli, že tam bude nějaký problém. Hele, já bych řekl tak, Lance. Já bych řekl tak, že ať vyjde pravda najevo, ta čistá pravda, ať je jakákoliv, a na daném místě bych po celé té kauze, a jak to dopadne, jak to dopadne, tak po celé téhle té kauze bych na daném místě zvážil totální otočku ve svém životě. Totální. Totální. Jestli si rozumíme. Všecko překopat, dělat to jinak, chovat se jinak, fungovat jinak. Nemám, co bych tomu víc řekl. Jestli mě tady přijdou hejti to patfans do, uh, do komentářů a podobně. doufám, že v tomto případě nemají moc za co a pokud jo, tak věřte tomu, že bloklist na YouTube je fakt bezednej. A jestli mi někdo zkusí zazvonit u dveří, to bych mu to úplně moc neradil. <laughs> já se s váma loučím, dejte mi vidět do komentářů, co si o tom myslíte. Protože, ale jako, já fakt nevím, já fakt nevím. Já bych Danovi chtěl věřit, ale... Když existuje svět, prodaná, kde je dán, pak dlouho nic, pak dán, pak hodně dlouho nic, pak hromada s, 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 Rozumíš? Hromádka třeba od kravičky, a od sloníka k tomu a od koníka a od všech. Pak dlouho nic a pak možná někde ostatní. Tak tomu dá, jako z mého úlu pohledu, věřit velmi, velmi těžko. No? Mám s tím takový jako zápas tomu věřit. Takže tak. Přijďte za náma live na stream na Twitch, si když tak pokecat. Mějte se, čau, čau, čau.